Si pamatujete nějaký můj zážitek? No zase v té Nápoli prostě se tam měli známýho, který byl pobodaný. Ne, dobře, tady ten příběh neříká. Ne, tenhle jsem nemůžu říct, takže ne, to bych to... Už začal, to nemůžeš. No dobře, jak já to řeknu hodně zjednodušeně. Prostě jako, když jsme odjížděli do té Nápole, tak my jsme měli ten náš kamarád Šimon, tak tam právě jako má spoustu kamarádů, ze kterýma jako nás bral. V Neapoli. Jo. A on mu volal po cestě, prostě když jsme byli na letiště a ten kámoš mu říká, nejezdi, není to tady teď bezpečný, nemůžeme se potkat. A on, proč? On, ukážu vám fotku, no, pošlu vám fotku. Ať poslal fotku a že jako tam pobodali prostě, že to byly nějaký jako... Gangy nebo... No, tak tam to je takový mafiáni. trošku jako divočejší a oni tam nějakým způsobem prostě jako... se prostě ty rodiny neměly úplně jako v lásce a jeho prostě pobodali v práci a že ho nemáme potkávat, že se bojí, že prostě by se to mohlo opakovat a že by se nám něco mohlo stát. Ale jako nic se nám nestalo, takže... Tak to není vůbec crazy, to je úplně v pohodě. Ne, tak to ne... normálka.